A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega, herec Jan Vondráček. Jan Vondráček je vynikající český herec. My jsme se mimo jiné poznávali na večírcích surrealistů. Ano. Kde vždycky výborně vystupoval v různých skečích k mýmu okouzlení. Jinak domovská scéna je divadlo v Dlouhý, ne? Ano, stále. No, a má řadu různých ocenění, nominací a tím bych tady nezdržoval. Spousty. Protože to všechno předčí to, že Jan Vondráček říká názvy zastávek v metru. Že jo? Ano. Kolik je těch zastávek? 10,5 tisíce. Hlavní nádraží, přestup na linky S a další vlakové spoje. To je ta první. Jindřišská, příští zastávka Václavské náměstí, přestup na metro. Kotlářská, příští zastávka Poštovka, příští zastávka je na Znamení. Dáme si to celý, ono to je zajímavé. Ale je to v pohodě, já zatím mám namluvej... No to pustí, proč to nepustí? No, upozornění pro cestující. Z důvodu mimořádné události tento vlak zde svou jízdu končí. Prosíme, vystupte. V případě řidičem řízeného výstupu mimo prostor zastávky dbejte zvýšené opatrnosti. Děkujeme za pochopení. Přesně. Sídliště Řepy. Konečná zastávka. Prosím, to je krása. Zatím jich máme jenom 2,5 tisíce, jo, takže to je v pohodě. Dáme si první 500, aby lidi měli představu. A pak se na to vykašlete. No tak to nám stačí. Ale zaprvé, oni si možná lidi myslí, že jako to je něco snadného, že řeknou Vondráčku, pojďte nám tady na čisto, ale tam dělali velký výběr, ne? Tam dělali veliký výběr. Já mám pocit, že to bylo snad, já nevím, jestli 200 uchazečů, no, jako vybírali. A já ani nevím, kdo mě vybral, protože mě najednou zavolali, že jsem ve výběru. A oni dělali průzkum určitě. No to dělali potom. To dělali potom. Oni nejdřív udělali ten velký široký výběr, na to byla nějaká komise, pak vybrali užší výběr, to jsme už na konci byli 4 a to už běželo v tramvajích a to byl ten průzkum. Jo, takhle, že to. Aha. A to už byli z těch 4, že už se vybírali lidi. Tam to vybírali odborníci a tady se vybírali lidi. Tady už cestující. Přesně, a tady už bylo referendum, jo, to znamená, že vzhledem k tomu, že bylo 200 tisíc lidí hlasovalo, byly tam 4 hlasy. To je na úrovni prezidentských voleb. No, právě. A já jsem navíc já bych ušetřil za druhý kolo, protože já jsem zjistil, že jsem měl 120 nějakých 7 tisíc hlasů. Už v první. V 200 tisíc, takže já bych ušetřil za druhý kolo. No, ale tak to je obdivuhodný. Teď, když jedeš třeba metrem, sedíš a slyšíš se, jak je ti. No, jako... A neuděláš na lidi takový? No, jako někdy mám tendenci se klanět, jo, že ozve Florence, já se ukloním a ukloním se a tak. Je teda pravda, že první den byly hezký reakce, protože na stanici stála taková houslistka to byla, nebo pokud teda nešla po babičce prodat housle někam do bazaru, tak měla housle a říkala, že se jí teď líp jezdí na konzervatoř do školy. Takže to bylo takový, jako, že ta cesta je takový, hezčí. Měli, že jako ta cesta hezčí. No. A já třeba mám trošku problém sebe poslouchat, tak ono to není tak dlouhý tohle, že? Není. A já jsem si už na to celkem zvyk, protože už jsem zvyklý na ten hlas. Vlastně, já jsem říkal, že konečně dokončím to akustické obklíčení Prahy. Jo. Protože on to teda moc nikdo nevěděl, ale já třeba dělám už léta jednoho operátora do telefonu. Takže paní režisérka v divadle, když se jí stejská, když třeba režíruje v Brně, tak si zavolá na toho operátora a tam se jí ozveš, poslouchá ty můj hlas. A má pocit, že je zase doma. Počkej, a to je operátor nějaký jako v rámci služby nějaký? Ne, to je jeden z těch tří. Jeden z těch tří. No, já nevím, jestli ho můžu jmenovat, ale je to prostě... No můžeš a my ho pípnem, ale... No ne, nebo to radši to neříkej, protože tam se můžou buď přihlásit lidi, nebo naopak odhlásit a obude bude vyhodnocen jako komerční. Ale to je jako telefonní operátor. Telefonní operátor. No, a co tam říkáš jenom tak? Ty seš ten, co říká... No, jasně, to je něčko a tak, no. Ne, že jsi se dovolal, je tam plno zákazníků před vámi. Ano, že se dovolal někam úplně jinam, než chtěl a tak. Jo. A já teda... Mě to inspirovalo, když jsem to začal dělat, tak mě to inspirovalo, že herci jsou přece jenom jako křehký lidi. Ano. A
potřebovali by svoji linku důvěry. Ano. A já jsem tenkrát si vymyslel takovou linku důvěry, která by vypadala, já se na to napiju, vypadala by asi takhle. Dovolali jste se na linku důvěry herecké asociace. V zájmu zvyšování umělecké kvality artikulujte, prosím. Režisér vám škrtl vaši oblíbenou repliku, stiskněte jedničku. Srazil se vám po Vánocích kostým a kostymérna tvrdí, že rozhodně neprala, stiskněte dvojku. Váš kolega ve vedlejší roli mívá při děkovačce delší aplaus než vy v roli hlavní, stiskněte trojku. Skončili jste lidsky i umělecky, stiskněte křížek nebo zavěste. Jsi jinak velký zvukomistr, v podstatě načítač knih, že jo? No já jsem ti teda jednu taky přines, to jsi hodný. Protože já jsem slyšel, že některý talk showmeni jsou na prdý, když nedostanou dárek. Tak já jsem si říkal, že ti takhle tady máš s věnováním. A to je teda takový modrý Mauricius mezi audioknížkama. Aha. Protože tuhle audioknížku jsem nahrával v kleče. A proč? Protože jsem si před 2 rokama utrhl sítnici. Aha. Nevím, jak se to stalo. A po operaci, to je strašná věc, to, když se stane, tak po operaci měsíc je to takhle. Jo? Nesmíš zvednout hlavu. No, nesmíš zvednout hlavu. Počkej, a takhle... A jak se utrhl sítnici, abych si to neudělal? No, pozor, je to stářím. Jo? Stářím? Pozor, já už jsem za sítnicí, ne? Protože ono to je v podstatě, to může být, jak hrajeme v divadle, je tam práh, je tam klimatizace, tak ono to nějak jako vyschne a jak děláme na tom jevišti věci, které už bychom v našem věku dělat neměli, tak to prostě může prdnout a pak se to projeví. A já to zjistil ještě o prázdninách, takže mě to rychle odoperovali a já měl celý prázdniny pryč a musel jsem takhle slib, že se musí takzvaně polohovat. Jo, tam je taková bublina a tam je nějaký plyn, který je těžší než vzduch a když dáš tu hlavu dolů, tak on ti prostě postupně odchází. No a musí spát člověk na břiše, je to strašný. A já jsem si říkal, že abych se nezbláznil, tak jsem byl domluvený, že budu načítat audioknížku a protože mám doma svoje studio a doktor mi to povolil, tak já jsem si koupil masérské klekátko. Doktor mi říkal, ale musíš koukat do země prostě, takže já jsem si dal mikrofon pod sebe, takže já jsem v tom kleče takhle měsíc načítal dokonce 2 audioknihy, protože ještě mi tam chodil režisér se zvukařkou na 2. audioknížku, to aspoň, že přišli nějaký lidi, nějaký protože lidi. Ženu jsem poslal na chalupu, ať se mnou nezabývá, protože ministra přišla o prázdniny. A takhle jsem prostě seděl a když jsme si dali pauzu, tak já jsem si takhle s nima povídal, dávali jsme se a tak jako... A takhle celou dobu na klekátku. A na klekátku jsem načetl tu knížku. No, má to jediný problém, že to mě překvapilo, že člověk víc sliní. Protože jak máš tu hlavu dolů, máš pravdu. Tak to takhle stejká. To máš pravdu. Já jsem si musel... Pane, gravitace, že? Gravitace funguje, já jsem si musel prostě chleba dávat předtím, abych si vysušil trošku hubu, jako... A takhle to šlo. Takže když tam uslyšíš nějakou slinku, tak je to tím, že prostě je to... No tak, když mě tohle všechno řekl, já to budu poslouchat úplně jinak. Velmi pozorně. To bude laboratorní poslech. Ale a do toho jsi mě vyděsil s tou sítnicí, protože to je jako překvapivý, že to je taková ale komplikace strašná. Mě to taky překvapilo. A jak se to projevilo? Jako jsi přestal vidět? Nebo? No já jsem, protože jsem... Měl teda už předtím šedý zákal, já jsem takhle zbědovaný a já jsem měl chodit pravidelně na kontroly a přes ten lockdown, jak jsem se tam nedostal, tak jsem nebyl rok a pak jsem seděl v ordinaci a teď vidím prostě, jak takhle ty čáry jsou takhle najednou cik-cak. Říkám, to není možný, tak jsem si blbec vzal internet, takže jsem zjistil, že mám rakovinu voka, 14 dní do konce života, tam prostě strašné věci. A pak mě ještě vyděsila doktorka, která když se na to podívala, tak udělala Ježíš Maria. Jo, to je taky. Takže mi odebrala batoh, řekla, že pro auto má přijet žena, pěšky se musel dojít do Uvenky a tam mě hned operovali, protože to vypadalo, že třeba za týden bych oko už mohl přijít. Je. A ono to bylo vidět, že už to bylo přes půlku sítnice. No nic, nechci tím zdržovat, ale pojďte k očařům. Já mám fakt jinou nemoc, já mám to, že když někdo popisuje nemoc, tak na mě jdou okamžitě ty příznaky. A teď, jak jsi to řekl, tak se mi rozvostřilo jedno oko. To se já to v podstatě intuitivně, sugestivně okamžitě importuju. Minimálně příznaky. No ale tak to je o to cennější, to jsem rád. A ty jsi udělal těch knížek plno přece. No je jich už nějaká řádka. Já to teda moc nepočítám, ale
Taky se občas divím. No hodně jí bylo. Je jí hodně, no. A zabere to hodně času. A já jsem měl teda přes ten lockdown, když se přestalo hrát divadlo, tak já měl v průběhu asi půl roku namluvit asi 1800 stran, asi 5 knížek. Jo. No a ty začali všichni volat a říkali, to je super, máte zavřené divadlo, tak to namluvíme rovnou, než nám zavřou ještě studia. Jo. A já jsem zjistil, že měsíc denně 8 hodin načítám audio a ještě 5 různých knížek. Ještě jsem si musel pamatovat ty figury, protože jsem třeba ráno dělal jednu knížku, odpoledne druhou, pak zase tohle, pak jsem měl 14 dní pauzu od jedný. No bylo to peklo. A já, to jako já to umím si představit. No a jednoho dne jsem přišel domů a já nevěděl, co mi žena říká. Ona mi něco říkala a já jsem na ní koukal. Já jsem myslel, že už neznám obsah slov, protože jak to člověk furt pořád čte a teď je těch slov mraky a tisíce, tak jsem si šel jako lehnout, tam se ten mozek resetoval a tím jsem patrně se jako uchránil od psychiatra. Ale já to výborně, já to mám, mě to šíleně vyčerpává číst a já mám nějakýho zlorucha v mozku, takže ten mě začne říkat, teď by bylo nádherný být někde venku, nebo jako, jo. Protože ono to vlastně vyžaduje takovou disciplínu zvlášť. No a já třeba, já ty knížky ani nečtu většinou dopředu, takže já jsem se naučil číst vlastně 3 řádky dopředu, takže když tam je nějaká přímá řeč, tak já už tuším, kdo to říká. Kdo to říká. Takže to, no, ale je to teda, jako musím říct, že takhle je té práce hodně, tak já pak už mám takový jako někdy i děsivý sny. A mně se třeba jednou zdálo, my jsme měli před nějakou generálkou, byla strašný práce. A mně se zdálo, že já jdu po ulici, najednou mi někdo volá. Já říkám, neznámý číslo, nevím, nějaký cizí. Tak jsem to zvednul a tam se ozval, dobrý den, prosím vás, tady je Bílej dům. My jsme vám chtěli jenom říct, máte strejdu Karla Čiháka v Americe. Já říkám, no mám. No, oni byli teda volby, jako vyhrál to teda Obama. Jo, jako to asi přes to vlak už nepojede, ale jsme v demokracii, takže ten strejda vlastně vás jakoby nominoval na kandidaturu a my samozřejmě to musíme anulovat a asi to nevyhrajete, jo, ale prostě... Abyste to věděl, ale musíte přijet a prostě musíte se účastnit těch voleb, protože vás prostě... Jste nominovaný. A já jsem v tom snu jsem to bral jako kšeft a já říkám, jasně, no tak, ale já teď teda to mám plný, tak já nevím, kdy přijedem. A teď teda jsme hodně byli, jako nebyli jsme moc se ženou a s dětma, tak já bych je možná vzal radši sebou, jestli by to nevadilo. Jo, s nimi jsme počítali a říkali, no ale musíte si připravit projev, prostě proslov pro ten americký lid, že jo, kdybyste to náhodou jako vyhrál. A já jsem říkal, no to je v pohodě, ale já moc s tou angličtinou, já ty jazyky, jako já vám to dneska po představení vám ten projev napíšu do rána, tak mi to nechte přeložit a do toho čtecího zařízení mi to dejte radši foneticky, jo, pro jistotu, protože já za tou angličtinou jako nemusím. No a takhle jsem to jakoby řešil, odletěli jsme do Washingtonu, tam na nás, to byl dlouhý barevný sen, tam na nás čekalo auto, odjeli jsme do Bílého domu. Tam byla paní Obamová už, tam už se zabydlovali, protože věděli, že to stejně jako neprojde. No a říkala, že to je bezvaný, vy tady máte kluky a my máme ty holčičky, tak si běžte hrát na zahradu. A taková, a mluvili česky plyně, že jo, samozřejmě v tom snu, jak jinak. A ona říkala... Tak oni se podřídějí mocnosti. No samozřejmě, samozřejmě. No a říkala, on se jenom manžel osprchuje a hned jdem na tu večeři, tam si popovídáme a tak. A teď vyšel Obama takhle jenom s ručníkem, z nějaký sprchy. On tak chodí rád, jsem on slyšel. On tak asi chodí rád v té kulatý pracovně jako a říkala, tak já vás tady vítám, no tak pojedeme na tu večeři. No a když jsme nasedli do auta, tak už, to už jsem se probudil, jo. Takže já vlastně nevím, co jsme měli na té večeři vůbec. Ne, ale to, těší, to je ten máš. Mozek, která co dělá za věci, to je strašné. To mě těší, já podobný hrůzy. No ale pozor, ale já jsem teď na jeden nejmenovaný stream, tak já teď mám po castingu, dělám Obamu, dabuju. A mně se to vždycky vybaví, protože on dělá dokumenty Obama. Ano, oni dělají skvělé dokumenty. A já ho dabuju, já jsem říkal, no tak ten sen byl snad jako věštecký. Přes hvězdu. Buď, anebo se Obama dozvěděl, že se ti o něm zdá. A řekl, že v Česku chce, aby to dělal mistr Ondracek. Přesně, a to bych pochopil. Že jako ty jsi člověk, který k němu má vztah. No, ale mám z toho radost toho snu, protože já mám podobný. Já mám většinu snů globálních. Nikdy se tam neřeší nějaký takovýhle velkolepý planetární věci, takže se probouzím úplně vyčerpaný. No, nicméně, ale divadlo hraješ pořád dál, ne? Divadlo hraju dál, to už 26 let jsme v dlouhý, takže to je teda taky dlouhý manželství. No tam jsi takový pilíř v podstatě. No, tak asi jo, teda, když to říkáš, tak asi jo. Já si to nějak jako neuvědomuji moc, ale hlavně já jsem hrozná konzerva, já jsem tam strašně rád, protože tam jsou vlastně lidi, který znám, ke kterým mám důvěru. A já jsem konzerva ve všem, že jo, jedna manželka, telefon stejný od prvního mobilu, mám stejné číslo, prostě stejnou spořitelnu. Já
Ono to je konzervativní, až to hraničí s takovou jaksi pasivitou nějakou. Ale já jsem v tom hodně aktivní teda. Jo. Ne, to tě ctí a to je jenom dobře. Jan Vondráček.